Zdravím všechny hráče a diváky War Thunderu, moje jméno je Boban a vítejte v takovém děkovném videu. Chtěl bych hrozně moc poděkovat všem mým divákům za sledování mých videí a především chci poděkovat divákům, kteří mě sledují už dlouho, že to tak dlouhou dobu se mnou vydrželi. Jsem moc rád, že vás baví moje videa a nepolevím v kvalitě mojí tvorby. To jenom, abyste věděli, že prostě budu dělat maximum pro to, aby vás i nadále moje videa bavily. Co se týče jedné věci, před sebou můžete vidět japonský stíhací letoun Nakajima KI27 Otsu, který byl spojenci označován jako Nate. Co se týče tohoto stroje, tak mnohými odborníky je tento stroj označován jako nejobratnější stroj historie letectví. Proč vám ukazuju tento stroj? Jedná se mi o tu věc, že nedávno jsem uploadoval na můj kanál dokument o japonském císařském letectvu. Je to poděkování pro vás, diváky, a pro ty z vás, kteří jste toto video nebo tento dokument sledovali, jste mohli zahlédnout v některých záběrech právě tento letoun. Vzhledem k tomu, že jsem se díval na svůj kanál a na své statistiky, tak jsem zjistil, že můj kanál už má přes 70 tisíc zhlédnutí, a to díky vám, divákům. Z tohoto důvodu jsem se právě rozhodl okořenit nějakým způsobem svůj kanál, aby vás víc a víc bavil, a z tohoto důvodu jsem se rozhodl, že čas od času uploaduju nějaký dokument, který mně se třeba osobně líbí, a chtěl bych prostě svůj zážitek prostřednictvím svýho kanálu předat vám. Proto jsem se rozhodl uploadovat i tento dokument a těchto dokumentů mám nespočet, kdy je tam opravdu výborný dubbing, což Češi na dokumenty, co se týče dubbingu, tak jsou prostě mistři. U mě třeba, co se týče dabování, tak mám strašně rád Pavla Rimskýho, který dabuje dokumenty naprosto senzačním hlasem. A vždy, když dabuje nějaký dokument, tak se dokážu vžít do děje toho dokumentu. Co se týče těch dokumentů samotných, čeká vás tam hodně dílů. Je tam ještě jeden japonský díl, nebudu prozrazovat jaký. Je tam Luftwaffe, jsou tam i britský, americký letectva, a je tam i sovětské letectvo, takže si vychutnáte celkem hodně. Co se však týče ještě jedné věci, tak tento letoun, nedávno jsem s ním lítal a nahrál jsem si pěknou bitvu, kterou vám přehraju, ale přehraju vám ji buď zítra nebo pozítří, uvidím, jak se mi to hodí, a především, jak na to budu mít čas. Takže jenom jsem chtěl poděkovat, děkuji všem moc za podporu a já doufám, že se uvidíme u dalšího z mých videí a doufám, že budete sledovat i moje dokumenty, protože co jsem se díval na zhlídnutí mýho prvního uploadovaného dokumentu, tak jako nastala taková vlna zhlídnutí, kdy už to má přes 200 zhlídnutí, ani nevím, kde jsem to nabral, že opravdu jsem jako čučel. Takže všem moc děkuju za podporu, mějte se moc hezky, ať vás War Thunder baví, hodně úspěchů ve škole, hodně úspěchů v práci i v soukromém životě. mějte se moc hezky a u dalšího replaye se zase uvidíme. Ahoj!